Co je? Hej, bábo! Hej, bábo! Co to je česká stylo? Hej, dělníku! Kdybys poslouchal rodiče a líp se učil, ty vole. Tak v žádném případě na tebe neřou teď dva čuráci z okna. Jezdí, ty vole, co máš ruce založený, ty vole. Chytu štětkou a svišti, svišti. Tebe bych chtěl mít, ty vole, doma za dělníka, ty vole. Ty jsi normální frikulín, ty vole. Kdyby si pracoval chvíli aspoň. Štětkaři, ty vole. Kde jsou ty benga? Hej, kde jsou ty benga, čuramedáne? Hej, čuramedáne, kde jsou ty benga, ty vole? Přijedu a kopnou mě do prdele, protože vůbec si svědáš, ty vole. Tak zapol se do té tvý líný řiti, ty vole. Nebe. Pošli ho ještě někam. Mám ho poslat. Ty vole, založ si ruce, to víš, jo, ty vole. Normální, seš flákač všech flákačů, ty vole. Jezdí štětkaři. Ale znám tvýho šéfa, ty vole. A jestli nebudeš jezdit, ty vole. Jestli nebudeš jezdit, tak si budu stěžovat, ty vole. Štětkaři, jeden.